V dnešní mini recenzi se podíváme na to, jak lítá tenhle ten miláček Evo 2. Čau, ahoj, já zdravím zase po dlouhé době úplně všechny příznivce létání a dneska bych tady měl tohodle skvělého prcka, no trošku většího prcka, ale já mu říkám miláček, protože jsem si ho skoro za 3/4 roku fakt jakoby oblíbil. A já jsem zhruba někde začátkem července minulého roku 2020 jsem ho dostal k zapůjčení a sliboval jsem, že do půl roka udělám recenzi a jak se mi s tímhletím prostě dronem létalo. No a pak samozřejmě přišla korona a tak dále. A tak mi dovolte, abych vám dneska ukázal, co jsem za toho 3/4 roku s ním natočil, jak se chová v létě, jak lítá na podzim a jak lítá i v zimě a na jaře. Tak myslím si, že nás čeká krásná recenze. Dron mi byl zapůjčen od firmy, se kterou spolupracuju už opravdu hodně dlouho. Je to stablecam.com a kluci mi ho půjčili s tím, že ať si lítám, ať ho zkouším a ať potom vydám nějakou recenzi a moje vlastní zkušenosti. Musím říct, že je to vlastně můj první dron, který má rozlišení 8K. Autel Robotics udělali v tom červenci 2020 takové 3 krásné novinky a já jsem měl možnost si vyzkoušet právě tenhle ten model 8K. V tom balení, jak jste viděli v unboxingu, jsou dokonce 2 balení. Kdo vám dneska dá celkem 2 náhradní baterky, můžu vám ukázat, jak se tady takhle krásně se to tam fakt jakoby dává velmi jednoduše, jasně, takhle dolů, zasunete, jo, prostě pecka, tak tady zase dvojitým takovým tím stisknutím, že jo. Da-da-da-da. Ano, známý zvuk Auto Robotics, vypadá opravdu skvěle. A samozřejmě je to něco těžšího než všechny ty ostatní drony, které dneska se zmenšily až na 280 gramů. Tahle ta mašinka se prostě na to nehraje. Má to spousty senzorů, 360 nahoru, doprava, doleva i samozřejmě dole, takže těch senzorů je tam opravdu hodně a musím říct, že za ten 3/4 rok se mi nestal ani jeden karambol. Koukám, že ještě tady mám dokonce i samolepky, které jsem nějak neodlepil. Vyzkoušel jsem samozřejmě i rozlišení 8K a je to úplně jiný level. Nevím, jestli máte doma počítač nebo obrazovku nebo nějakou LED telku. No prostě pokud máte doma televizi, na které fakt čí 8K, tak si opravdu užijete. V tom potom v postprodukci samozřejmě 8K je to trošku maras, stříhá se to trošku pomaleji, ale ty záběry stojí za to. Musím říct, že ovladač se mi velmi líbí, protože má tady po stranách takové skvělé úchytky, které když takhle krásně složíte, jak jste viděli už i na záběrech z unboxingu, tak prostě ten ovladač takhle nádherně složíte do takového malého vajíčka. Lítá se s tím opravdu skvěle. Tady další tlačítka, jasně, kamera, fotografie, možnost samozřejmě tady na nabíjení, USBčko a tak dále. A musím říct, že mi vydržel, ještě tady máte další možnosti, které si nastavíte. A musím říct, že ovladač vydrží fakt jakoby hodně dlouho, zkusíme si ho zapnout, jestli ho mám nabitý. Tak kde pak máme tady takhle. Ano, kolik tam budeme mít procent. Možná bych vám to ještě mohl i ukázat, já ho mám tady někde. Takže i bez obalu nebo s obalem je to fakt jako pecka, takhle jednoduše prostě to tam takhle dáte a už jedete. Nemám vůbec žádné výhrady, skvělá obsluha, úplně lehkej, nabitý jsem ho měl kolik? Za hodinu jsem ho nabil normální nabíječkou, možná i 45 minut, ale lítal jsem kolik tak 3x měsíčně a vlastně pořád jsem ho měl v kufru a nabíjel jsem ho
jednou za dva měsíce a jednou za měsíc. Další skvělé ty klady, musím říct, že dvě baterky v tom kufříku, je to prostě pecka, protože když si je obě dvě nabijete, Autel Robotics vám garantuje 40 až 45 minut létání. Já mám praxi, že jsem se v létě a na podzim dostal skoro na 37 minut. 37 minut létání. Kdo znáte různé jiné drony, které mají výdrž 20-25 minut, tak už po té 18, po těch 18 minutách prostě máte strach, hele, přistanu, když mám 30%, přistanu, když mám 20%, ještě chviličku do 15, někdo lítá dokonce do 10%, jo, to jsou už tak fakt jako blázni, ale tady u tohohle dronu EVO 2, tady vám prostě nehrozí, že najednou po 15, po 20 minutách si říkáte, já někde přistanu do rybníku, do rybníka, nebo přistanu někde prostě, kam nestihnu doběhnout. To se vám u tohohle dronu prostě fakt nestane. Super je, že taky nemusíte při každém vzletu montovat, pamatovat si, kam máte dát prostě tyhle ty vrtulky. Jo, to vám tady nehrozí, máte je tady prostě rovnou nasazený, dokonce v té krabici, v tom speciálním balení, které jste viděli, které by podle mě mohlo přejet tank, tak tam jsou i náhradní. Takže určitě, kdyby se vám dvoje zlomily nebo něco, tak okamžitě potom velmi jednoduše, já už jsem to potom, doma jsem to zkoušel a takhle jednoduše vy vyndáte takovým jemným stiskem a zase zajistíte, jo, a je to tam. A teď se pojďme podívat, jak lítá EVO 2 v létě. Byli jsme v Chorvatsku a ty záběry jsou fakt pecka. Tak viděli jste, že záběry z Chorvatska fakt jako pecka. Musím říct, že ty pláže a ta voda, to má zase úplně jinou barvu. Samozřejmě vy tam máte možnost několika režimů, můžete natáčet cinema, můžete mít obraz, na kterou potom dáte prostě nějaký filtr, můžete už rovnou si zvolit prostě korekce těch barev, které vám dělá ten Autel. Je tam 7 režimů, pokud si vzpomínám dobře. Pak tam jsou speciální taky režimy, které znáte už od všech dronů. Můžete obletět prostě barák, můžete obletět sebe, je tam raketa nahoru, raketa doprava, oblouček nahoru, dolů. Je to tam prostě krásně přednastavené, takže stačí jenom zmáčknout start a ten dron, vy se sami takhle krásně odznačíte. A teď bychom se mohli možná podívat na záběry podzim 2020. Sledujete recenzi EVO 2 od Autel Robotics, kterou jsem dostal půjčené pěkně na rok od stablecam.com a chci moc poděkovat. My se Stablecam spolupracujeme už opravdu dlouho. Měl jsem od nich půjčené spousty přístrojů, spoustu dronů a musím říct, že tenhle ten mazlíček je fakt jakoby pecka. No a teďka vzhůru na zimu. Minus 9 stupňů Celsia. Byl jsem na Moravě u rodinky a musel jsem to vyzkoušet. Čekal jsem, až bude třeba minus 15, ale tak nějak to počasí těch minus 17, které přišlo až potom někde na konci ledna nebo v únoru, to už jsem měl dron zase doma v Praze. Takže teď se podíváme minus 9 a musím říct, že ty záběry jsou prostě skvělý. Přemýšlím totiž,
jestli má vlastně tenhle ten dron nějaké zápory. Jediný zápor, co mě napadá, je teda váha. Je to samozřejmě poněkud těžší dron, ale zase na úkor té čočky, na úkor těch čipů. Jsou tam normálně dvě ramena po obou stranách, tam dají jenom jedno ramínko zprava, tak ta stabilizace už není tak super, jako když to máte prostě zavěšený a drží vám to tady po stranách obě ty ramena. Samozřejmě dron, tenhle ten už ty nové generace umí přistát sami, když zjistí čidly, že jsou, kolik já nevím, myslím, že metr a půl od země, tak už se sami dokážou přistát. Samozřejmě nechybí ani tlačítko home button, jo, takže kdybyste ztratili signál nebo něco, tak se vám prostě vrátí. Dosah 9 kilometrů je pecka, já samozřejmě jsem tam měl omezení na 500 metrů, až takovej borec, jak to obejít, to neumím, a tak jsem to radši ani neskoušel. A ještě nějaké negativum? Nevím, fakt nevím. Jako doporučuji tenhle ten dron všem těm, kteří se nechtějí fakt jako koukat na baterku, jo? Kteří nechtějí být ve stresu, doprčit 18 minut, já už lítám 18 minut, už jsem na 30%, vraťte se, jinak přistaneme někde na louce, anebo nám se to prostě ponoří do vody, do jezera nebo někam do řeky, tak tohle je fakt dron, kdy si můžete být 100% jistí, že i v tom sport módu, v tom rychlém, kdy fakt jako vypnete úplně všechno, tak vám můžu říct, že těch 30 minut s touhle baterkou, s tou 7100, prostě 100% vydržíte. Možná ještě cenu jsem zapomněl. Aktuální cenu vám teďka tady pro jistotu dám, za kterou se teďka tento dron prodává s těma dvěma baterkama. Díky, že jste sledovali tuhletu takovou mini recenzi. Pokud se vám toto video líbilo, tak mi dejte odběr, like a samozřejmě nezapomeňte dát zvoneček, cink, abyste věděli, u jakého dalšího videa vás může přivítat Michal Kavalčík. Já bych nemohl být youtuber, přátelé. Už teď mám nervy, co na to řeknete, tak když tak pište do komentářů, já vám tam ještě na nějaké odkazy odpovím a mám pocit, že i Stablecam půjčuje drony. Takže když půjdete na stránky www.stablecam.com, tak tam najdete jejich sortiment, který vám můžou půjčit na den, na týden a vždycky se s něma domluvíte. Takže ještě jednou moc krát děkuju za tenhle ten super dron a pokud mi ho ještě chvilku chlapi necháte, tak se těším na léto 2021, pokud nás teda pustí někam za hranice a zkusím natočit nějaké další skvělé záběry. Evo 2! 8K! Díky, čau!